Ty vole. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na kanálu PaoloYamaha.cz a v dnešním díle si povíme něco ohledně instalace externího mikrofonu ke kameře do helmy. Ať už je ten důvod jakýkoliv, ať už třeba máte kameru na motorce v nějaké pozici, která vás už třeba přestala bavit a říkáte si, chtěl by tu kameru prostě na helmu, aby ty záběry byly pěkný, ale aby tam byl zvuk, aby tam byl ten externí mikrofon, ať už máte kameru nebo ne, plánujete její nákup. Těch důvodů je celá řada, proč vlastně chcete natáčet, ať už je to Facebook, YouTube, Twitter, nebo chcete dělat jenom domácí videa, nebo je vaším snem být motovlogerem, tak možná tohle video by se vám mohlo nějakým způsobem hodit. Vy tady na obrazovce právě vidíte nějaký text, to jsou vlastně názvy jakoby dalších kapitol, co si budeme povídat. Jsou to takové faktory, které můžou, ale nemusí ovlivnit celkový výsledek toho řešení toho externího mikrofonu, toho zvuku. Po případě vám ukážu nějaký zajímavý tip, hlavně pro začátečníky ohledně kamer nebo mikrofonu. Ta instalace mikrofonu by se dala shrnout úplně jednoduše do dvou frází. Za prvé, je to jednoduchý a není to jednoduchý. A druhá fráze, každý řešení je originál. Kdyby tady bylo 10 lidí, všichni by měli stejné podmínky, stejná helma, stejná kamera, stejný mikrofon a prostě časový limit 30 minut, čiňte se, udělíte nějaké řešení do helmy, tak vám garantuju, že bylo by tu 10 řešení. Každý by měl jiný zvuk. Co myslíte, jak to dlouho trvá? Obecně od toho nápadu, připravit si nějaké pomůcky, nějaké držáky té kamery, mikrofon, prostě blablabla. Máte pomůcky a jdete na to. Dejme tomu za A 20 minut, za B hodina, za C desítky nebo stovky hodin. Takže všechny 3 odpovědi jsou správné. Já jsem oslovil kanál Tvrdý Bob, protože mě tam zaujaly v jednom videu 2 věci, které se přesně hodí tady do toho videa. A protože mám úplně stejnou zkušenost, takže Tvrdý Bob byl tak laskavý, že teda mi svolil to sdílení toho materiálu, tak mi to trvalo, dejme tomu, 100 hodin čistého času. Což si možná řeknete, to není možný, prostě na tom nic není, tam dáš mikrofon, přilepíš, kamera, jedu. Co na to říká Tvrdý Bob? Musím teda říct, že tady to lazení té kamery, jo, prostě držáky, v jakým to má být úhlu, kde, tady ze zhora, tady ze zhora, tady z dolu, řešení zvuku na té kameře a tak, mi zabralo asi 70 hodin prostě čistého času, když to tak sečtu. Právě jste slyšeli to neskutečné číslo 70 hodin čistého času, jak říkal Tvrdý Bob. Tam je právě to lazení té kamery nebo kamery, toho zvuku, protože máte tam nějaký ruchy, šumy, vy to potřebujete odstranit. Ale to nezjistíte v garáži. To potřebujete si sednout na mašinu, projet se, dát to do počítače, poslechnout třeba ve sluchátkách, jak to vypadá a znova a znova a znova. Tím vás nechci strašit, může se vám to povést za 2 hodiny, já vám to přeju, ať to máte co nejrychleji, ale není to jakoby jednoduchá věc v některých případech. Já vám teď pustím 5 ukázek, jako příklad, krátké ukázky, jako příklad, dejme tomu, máte takhle kameru a řeknete si, ale mě to také stačí, teď ono to taky bere nějaký zvuk a to bude v pohodě. Ty ukázky jsou v podstatě, máte externí mikrofon, nemáte externí mikrofon, po případě dobrý externí mikrofon a nebo špatný řešení toho externího mikrofonu. Tohle je tam někam, no. No. Tak za to, když budeš špatně zatáčet. Takže na Neznašov a někam teda. Ty se jenom vezem. Když pojedeš, jakmile odbočíš na Neznašov, tak vyjedeš na hlavní před Pískem. A se s tou žádnou odbočkou k žádnému mostu nepotkáš. Na té hlavní a přijde na tu hlavní a jedna doleva je do Písku a doprava je k mostu a na Bernartici. No,
tam je taková ta rovinka. Budeme do Třebíče. Na Třebíč. Ne. Jo. Jo. Každý máme svýho dvojníka. Ty brďo. To je nádhera. Jak je to starý? 60 a 56. Jako let starý. Takhle, aha. Rok výroby, aha. No je. Už mi to docela štve, ten mikrofon furt ladit. Už jsem tam měl skoro vychytaný a ten mikrofon se pohnul a zase to tam šumělo. OK, takže zavídám úplně helmu, jedu si krásně bez rukavic, v šortkách, v tričku a žabkách, ale mám ponožky. Takže opravdu jsem oblečený jako někde v Brazílii. Tak sami jste viděli, jaký je to rozdíl, jak to video úplně jinak vyzní, když máte špatný zvuk nebo žádný. Když máte dobrý anebo brilantní zvuk, tak to video dostane úplně jiný level, jinou úroveň. Vycházím v tomhle videu z vlastních zkušeností, které byly hodně komplikované, měl jsem opravdu hodně těch technických zádrhelů. Video je určeno hlavně pro začátečníky, i když třeba už nějaké to řešení máte tam nějakou potíž a nevíte si s tím třeba rady, nebo nevíte, proč se to tak děje, tak třeba tyhle informace se vám tady budou v tomhle videu hodit. O tom, že ta instalace v podstatě jakoby není tak jednoduchá věc, jak by se mohlo zdát, tak se vlastně o tom přesvědčujete na internetových fórech, nebo jsou častý dotazy na youtubery, na vlogery, co máš za mikrofon a kde ho máš v helmě. Takže taková odpověď, no čau, mám mikrofon Sennheiser ME2, mám ho naproti puse na bradě. Takže takovéhle jakoby odpovědi vám budou platný tak na 20%, protože vy si ten hodně drahý mikrofon koupíte, dáte ho do helmy, zjistíte, že vám to stejně šumí. Jo, takže vy potřebujete informaci posunout dál. Možná budete překvapení, co všechno ovlivňuje zvuk toho externího mikrofonu. Není to jenom mikrofon samotný, ale o tom si povíme dál. Ukážu vám obecný postup instalace mikrofonu, co všechno k tomu budete potřebovat. Já teď na chviličku odbočím, jestli jste ve stádiu, kdy máte třeba kameru a nevíte, jak ji dostat vlastně na helmu, ať už na bradu nebo na bok, tak můžete využít moje video Držák na bradě helmy. Pokud vaše helma nemá místo na ten držák, na bradu, jo, prostě by to vadilo, tak můžete využít tohleto hotové řešení, který vidíte na obrázku. Po případě můžete použít velmi výkonnou přísavku. Doporučuji přísavku od firmy ISO Black Bolt, která je skutečně výborná. Tak, máte to tam. Po případě, pokud máte držáky na kameru, nahoře nebo z boku, to je jedno, a vlastně využíváte ten systém tady těch zakřivených držáků, který se lepí 3M páskou, tak v tomhle případě, pokud nám chcete skutečně nastálo, tak bych to třeba doporučoval ještě to objet pomocí sugru, objet ty okraje, protože samozřejmě tady na to útočí prach, vítr, voda, všechno a nemuselo by to vydržet. Helma. Helma je vlastně takový prostředek
v tom boji mezi větrem a mikrofonem. Je to takový nekonečný souboj. Říkáte si, když přeci ty mikrofony mají na sobě ochranu, mají molitan, protivětrnou ochranu. No to nestačí. Ta turbulence tam je taková, že prostě, víte co, koukněte se na krátkou ukázku. Právě provádím test mikrofonu pouze s molitanem, s tou protivětrnou ochranou. Je uložen tady. Teď schválně zkusím mluvit na tenhle mikrofon, na tohleto řešení, rychlost 70 km/h a myslím si, že to bude naprostá hrůza, co se týče třeba použití pro motovlog. Já tady mám na ukázku pár helem a každá vlastně z nich je jiná, protože je jinak vnitřně zpracovaná ve smyslu hlučnosti a protýkání vzduchu. Takže třeba tato úplně obyčejná helma, ta prostě bude hlučná, tady instalace mikrofonu téměř nepřichází v úvahu. Vůbec si nedovedu představit, aby se to tady dělalo. Má obrovský nátoky vzduchu, nemá třeba ten bradový deflektor, takže ten vzduch tam proniká, proudí vám na oči a samozřejmě na mikrofon. A tady máme motocrossovou, protýkání vzduchu bradou, je to možno ještě si otevřít nebo zavřít tady vevnitř. Helma, která má obrovský průtok tady bradou, klasická vyklápěčka. Zase nasávání na bradě a nahoře. Budu k vám upřímnej, úplně nejjednodušší je instalace do integrální přilby. Já doporučuji tichou integrální přilbu, která má vyjímatelný interiér, aby se tam po případě dalo pracovat s kabeláží, která má bradový deflektor, aby tam nepronikala ta turbulence vzduchu. Vyklápěčka, lze to, jde to, je tam nějaké řešení, ještě se o tom povíme, ale skutečně ta integrálka je nejjednodušší. Pokud byste chtěli být motovlogerem, nebo zejména motovlogerem, tak si zkuste jeden malý pokus. Vemte si svoji stávající helmu, sedněte na motorku a jeďte. 60, 70, 80, taková optimální rychlost pro ten motovlogging. A povídejte, něco si povídejte pro sebe, jako kdybyste chtěli natáčet motovlogging. Pokud zjistíte, že se neslyšíte, tak prostě ta vaše stávající helma se nehodí pro motovlogging a bohužel asi budete si muset pořídit jinou, tichou helmu, nebo tižší. Ono totiž dochází k jiné věci, jakmile se neslyšíte, jako třeba tady v těch dvou helmách, se neslyším. Začnete křičet. Prostě udělejte si malý pokus, zacpěte si uši a zkuste mluvit tak, abyste se slyšeli. Tak najednou zjistíte prostě, že do toho mikrofonu křičíte, ale vy potřebujete mluvit konstantním hlasem. Některé helmy jsou vyloženě prokletý, ale tahle patří mezi ně. Pozor, nenechte se oklamat videoukázkou. To jsou vždycky takový hurá akce. Mě to napadlo, já nevím, kolem. Tady zalezem je bobr! Jste tam viděli, jak jsou ukousali ty stromy? Byla zase červená. Ach jo. Tak jsem zjistil, že mám děravou rukavici, ale jako dost teda. Jo, krásný výhled, zapadající slunce, ono je jakékoliv, je 7:30 večer. Teď si asi říkáte, tak ten zvuk není špatný, je to docela dobrý, tak to by se asi na motovlog dalo použít. Všechno super, tohleto. Než jsem takhle zavřel hledí. V tu chvíli se začal zvuk odrážet, prostě míchat, zdvojovat, nebo jak to říct, a byl nesrozumitelný. Protože ať jsem dělal, co jsem dělal, tak s touhle helmou prostě nedokážu vymyslet nic kloudného, aby to mělo nějaký smysl, aby to mělo nějaké řešení, nějaký výsledek. Pokud jsem používal zvuk do nějakých videí, tak jsem prostě musel mít takhle pootevřenou několikrát, minimálně 4krát jsem mu musel prohnat přes různé filtry, audiofiltry, aby se to vyčistilo, ty ruchy. Jednu sezonu jsem na tom ztratil, abych tohleto vyladil. Jsem myslel, že jí steky prostě někam zahodím tu helmu. A pak jsem přišel na to, že příčinou je sluneční clona, respektive dvojitý strop. Jo, jak ta clona zajíždí do toho, takže ten zvuk, který tady vznikal, když jsem mluvil, tak se prostě dostával pod tu clonu a to byl jakoby celý ten problém. Takže pokud při té instalaci mikrofonu uděláte všechno možné, všechno prostě
si myslíte, že je v pořádku a přesto ten zvuk bude špatný, tak může být i problémem helma. Pokud se vám tohleto děje, půjčte si od kamaráda, od někoho jinou helmu, udějte nám byť dočasně to svoje řešení s nějakou přísavkou, jenom si to vyzkoušíte a uvidíte sami. Jo? Pokud ten zvuk se rapidně zlepší, tak prostě bohužel ta stará helma je špatná. Jakou kameru si pořídit? Všechno se vším souvisí a já se snažím v tomhle videu vám dát jakoby komplexní obraz, to vysvětlení celé té problematiky a tam patří kamera. Já se spíš budu snažit co nejrychleji vám vysvětlit, na co si dát pozor. Ta dnešní nabídka kamery je opravdu široká, já začnu možná takovou triviální věcí. Tyhle ty kamery najdete v sekci outdoorové akční sportovní kamery. Pokud jste začáteční, tak vás čeká opravdu velký chaos. My si podíváme na video rozlišení, počet snímků za sekundu a nativní, reálný versus interpolovaný obraz. Video rozlišení. Tady na obrázku vidíme nejběžnější 4 typy rozlišení, jaké vybrat. HD už nepoužívejte, to už patří do pravěku a vězte, že Full HD rozlišení vám plně bohatě bude stačit. My se podíváme na některé triky marketingu, zejména co se týče FPS neboli počet snímků za sekundu. Tady s tou větou, která je červeně podtržená, naprosto souhlasím, ale co ta zeleně podtržená věta, že rozlišení 4K není vhodné pro videa, která mají rychlé pohyby. Co se tím rozumí? Když se podíváme na detaily té kamery, tak tam vidíme 10 a 15 snímků za sekundu, což je opravdu málo. Díváme se na některé nabídky prodejců a 4K kamera 10 snímků za sekundu je opravdu nepoužitelných, zrovna tak jako tato kamera 4K na 15 snímků za sekundu je opravdu nepoužitelných. Pravé rozlišení versus dopočítané, interpolované, co to vlastně znamená? Tady právě v textu na obrazovce vidíme, že to je výrazné snížení kvality obrazu. To je skutečně podpásovka od výrobců. Oni spolíhají na to, že prostě tomu člověk nerozumí, nedokáže si poradit. Dám vám takovou jednu radu, pokud chcete natáčet ať ve Full HD 2,7K nebo 4K, tak vždycky v tom daném rozlišení ta kamera by měla být nativní, měla by mít nativní obraz. Co se týče FPS, neboli počet snímků za sekundu, minimum je 30, nejlépe však 60, které zachytí větší detaily toho pohybu v tom videu. Jsou to vaše peníze, které utratíte za kameru, určitě se vyplatí podívat se na srovnání na internet. Máme tady další kapitolu kamera. Než se do toho pustíme dál, tak tady mám takovou, dejme tomu, vychytávku. Samozřejmě ta kamera musí být v nějakém pouzdře v tom systému zapojení s helmou. Vy buď můžete využít rámečky, každá kamera má svůj rámeček, buď ho máte v základním balení, nebo si ho můžete dokoupit jako externí příslušenství. Jednak je kamera dobře větraná, má tam vstupy, otvory na vstup mikrofonu, ale zase na druhou stranu ta kamera není tolik chráněná, třeba nějaký kamínky nebo prach nebo něco takového. Nebo můžete využít voděodolný pouzdro, kde je kamera více chráněná, ale zase více zahřívá a pokud chcete vlastně ten mikrofon tam připojit, tak tam musíte vyvrtat nějakou dírku. Tak, já jsem zmínil nějakou vychytávku. Pokud máte kameru GitUp Git 1 nebo Git 2, tak máte možnost, tady jsou nějaké čínské znaky, asi tušíte, takže tohle jsem si objednal z AliExpress. A přátelé, tohle je pouzdro na GoPro 4. Asi tušíte správně, tak jak se do toho leze, tušíte správně, GitUp 1 a GitUp 2 má naprosto stejnou velikost jako GoPro 3, 3 Plus a 4. Takže bez obav můžete tam vložit kameru. Naprosto kompatibilní. Všechno funguje tak, jak má. Kde se to zapíná tady? Tak, už se nahodila. Prostě všechny tlačítka fungují tak, jak mají. A hlavně, vy tady máte už udělaný otvor pro vstup externího mikrofonu. Pravidlo číslo 1. Vaše kamera musí podporovat vstup externího mikrofonu. To, že tam má nějaký vstupy, a nějaký USB a HD vstup, to vůbec nic neznamená. Říkáte si, to není možný, dneska všechny kamery tohle to musí mít. Nemají. Já vím minimálně o 3 lidech, co si takhle naběhli, koupili kameru a doma zjistili, ty vole, ono to nemůže nahrávat, ale já to musel vrátit. Kamera třeba SJCam SE 4000 nebo SJCam SE 5000 X Elite nemají. Prostě tuto funkci nemají.
Pokud by vás napadlo, že dejme tomu jsou určitý digitální záznamníky, tam píchnete mikrofon, ten si dáte někam do kapsy u bundy, kamerou nahráváte obraz a mikrofonem do toho záznamníku nahráváte zvuk. Obdivuju vlogery, kteří takhle začínali, protože já si to vůbec nedokážu představit. A co na to říká třeba Tvrdý Bob? Takže hodně častý byl dotaz, nebo respektive komentář, nebo rada, natáčej zvuk externě na telefon a pak si to spoj dohromady. Jo, takhle jsem to dělal prostě odjakživa a právě proto, abych to nemusel dělat, jsem si hledal tady nějakou kameru, co to umí, jo, jakože co umí nahrávat zvuk externě. Mě to prostě nebaví to synchronizovat a je to prostě náročný, jo. Představte si, když jedete právě do toho Rumunska, kde jsem jel, a teď tam mám třeba 40 videí a k tomu 40 zvuků. Jo, je to docela prostě blbý. Tak třeba zrovna mě chyběla jedna zvuková stopa a já už jsem prostě tam neměl paměť v tom Rumunsku a dával jsem to na mobily, na to, do kompu, všem různě a tak. A chyběla mi jedna zvuková stopa k jednomu videu a říkal jsem všem, co tam s náma byli: podívejte se, jestli nemáte soubor s názvem 2017.03.0 toto a přímo jestli jako tady tenhle soubor tam někde není, protože jsem věděl, že podle datumu se ten soubor tak bude jmenovat. Jak vlastně poznám, že má ta kamera externí mikrofon, že má tu možnost? Naštěstí nám to prodejci a výrobci usnadňují. A tohle berte jako ironii. Našel jsem si jednu kameru Sony FDR X3000. Já třeba vím, že má vstup externího mikrofonu. Dobrá, podíváme se na internet a koukáme třeba na stránky DatArtu, kde nic, tu nic, CZC, kde nic, tu nic. Dobře, tak jdeme teda na výrobce Sony.cz. Kde nic, tu nic. Dobrá, jdeme na mezinárodní sony.com. Kde nic, tu nic. Prostě informace, holá věta, externí mikrofon, ano, ne, tu tam prostě nenajdete. Hledáme a zase nám to v popisu chybí. Takže pokud vás vyloženě nějaká kamera zajímá, vy si ty informace nemůžete dopátrat, prostě kontaktujte prodejce nebo výrobce. Tyhle kamery, které vám teď pustím v textové podobě, tak mají vstup externího mikrofonu, za chvilku se uvidíme zpátky. Většinou všechny kamery mají možnost ovlivňovat hlasitost mikrofonu, interního i externího. Až to budete mít v helmě, ten mikrofon, tak pracujte i s touhle volbou, abyste měli co nejlepší výsledek toho celého řešení. Hlasové ovládání, to jsou vlastně povely, které dáváte kameře. Tyhle ty kamery, co tady běží ten text pode mnou, ty to umí. A věřte tomu, že si na to velmi rychle zvyknete. Je to skutečně pěkná funkce té kamery. Máte volné ruce, nemusíte prostě někde hledat tu kameru, mačkat, si na to rychle zvyknete. Ta kamera vás samozřejmě musí slyšet, ale mám to vyzkoušený, že třeba v rychlosti 80 km/h se ta kamera dá zapnout. Musí vás prostě slyšet ta kamera. Dalším tipem pro vás ohledně kamery je možnost kameru zapínat jedním tlačítkem. Tak tohle tlačítko všichni bajkeři milujou, protože ví, že fyzicky kameru zapli, nahráváme a ví, že fyzicky kameru vypli. To je prostě bomba. Šetříte baterii a skutečně nahráváte jenom, když chcete. Myslím, že bych neměl zapomenout na jednu horkou novinku roku 2019, která přišla v době, kdy jsem stříhal toto video. Je to kamera GoPro Hero 8 Black. A nás zajímá pouze tato informace, že má podporu externího mikrofonu, má luxusní hlasové ovládání a mikrofonní adaptér. Ohledně kamery GoPro 8 Black mám pro vás takový zajímavý tip. Výrobci příslušenství třetích stran bleskurychle zareagovali a nabízí velmi praktické příslušenství za zlomek ceny. Co se týče zvuku, musíte použít GoPro adaptér, takzvaný Media Mode, a nebo můžete využít stávající řešení, a to je adaptér z GoPro 567. Co všechno má slyšet mikrofon? Myslím si, že tohle byste si měli říct hned na začátku, než se do té instalace jakoby pustíte, protože ono se to od toho bude celý odvíjet. Já bych to rozdělil jakoby do 3 bodů. Na YouTube je spousta motovlogerů, takže máte představu vlastně, že nějaký motovloger
natáčí a byť osoba, která je vedle něho, tak on musí dávat titulky, není slyšet, co povídá. Jo, zase jiný motovloger, slyšet krásně všechno, jo? Takže abyste měli představu, co ten mikrofon, co by měl slyšet. Dalším typem faktorů, co může ovlivnit zvuk, je typ motorky. To zní trošku divně, ale dejme tomu naháč, enduro, tak tam sedíte víceméně vzpřímeně. Veškerý nápor vzduchu jde na prsa, na ramena, na helmu. Sami to cítíte, že jedete 120, 130 a je to takový stop. Už víc nejezdí. Jiným typem je zaléhávačka. Ležíte, máte plexi, vzduch vás obteče. Jo, takže ta největší turbulence nejde do helmy, ale obteče vás. Pak jsou zase motorky, které mají nějaký laďák, je tam prostě šílený zvuk, úplně kraval, hrozný. Takže zase to jde obrovský ruchy na ten mikrofon, no, ten zvuk. Dalším typy motorky, co mi napadá, nějaký chopper, který má ohromný plexi. Skutečně ohromný, takže tam sedíte jako king, žádný mouchy, nic za vás nejde, žádný vzduch, všechno vás to obteče, takže vlastně jakoby ten nápor vzduchu je skutečně minimální, takže i ten mikrofon bude minimálně bojovat s větrem. My se v tomhle videu zase posuneme kousek dál, mám pro vás spoustu videí, spoustu fotek, nějaká schémata, obrázky a určitě mám pro vás i nějaké tipy pro vaši kameru anebo mikrofon. Firmware kamery. Je to zjednodušeně řečeno software, který má plně pod kontrolou vaši kameru, veškeré její funkce, dohlíží na tu kameru. Výrobci kamer většinou vydávají čas od času obnovu, update tohoto softwaru a nová verze přináší řadu vylepšení, odstranění chyb, přidání nových funkcí do kamery. Vyplatí se tedy sledovat stránky výrobce ohledně vaší kamery, popřípadě hledat konkrétní potíže v diskuzních fórech. Problém se zvukem kamery, a tedy i firmwarem, řešili z českých youtuberů například David Kupka nebo Jamie Biker. Pokud se vaše kamera chová podivně, instalujte novou verzi firmwareu. Někdy ku podivu pomůže i návrat k předchozí verzi firmwareu. Adapter mikrofonu má různou podobu, rovný, zahnutý, proč si vlastně o něm povídáme. Já začnu trošku ze široka, dostaneme se k tomu jádru pudla, proč jsou tam nějaký problémy, nebo proč vlastně musíme používat. Říkáte si, svatá makrel, co nějaký adapter, k čemu to potřebuji, když přeci mikrofon má na konci jack, to prostě dám do kamery a je to ne. No, já mám pro vás pár obrázků. Začneme prvním. Na obrázku máme v podstatě jakoby obrázek kamery a máme tam nějaký mikrofonní vstup, který má podobu jacka 3,5 mm a je to třeba typicky Sony FDR X3000. Já se tady u toho na chviličku zastavím. Jednak tahle kamera je opravdu skvělá a majitelé kamery Sony i ostatních modelů Sony mají jednu obrovskou výhodu. Nemusí používat žádný adaptér. A já říkám super, super Sony, super, bravissimo. Protože až vám povím všechny věci okolo adapterů, tak je to masakr. Masakr! Máme tady obrázek číslo 2 a tam vidíme, že vstupem do kamery je mini USB. Takže typicky jsou to kamery třeba ISO, GoPro 3.4, Garmin, GitHub a mnohé další. A tady už máme zádrhel číslo 1. My ten adaptér v podstatě už musíme použít. Problémem je, že ty adaptéry různých výrobců nejsou kompatibilní, takže vy si musíte koupit přímo určený pro vaši kameru. To je prostě problém číslo 1. Nemůžete si koupit univerzální adaptér na všechny kamery, které mají mini USB vstup do mikrofonu. Dále výrobce nabízí, v podstatě, abyste se vyhnuli tomu adaptéru, tak nabízí mikrofon. Tady mám třeba před sebou mikrofon do kamery GitHub a ten už má, na konci nemá jack, ale má tam mini USB koncovku. Takže vlastně vy ten mikrofon tam můžete píchnout rovnou do kamery, což je taková jakoby trošku úleva, ale tímhletím si nemůžete tam dát jakýkoliv mikrofon. To samé zase nabízí SJ Cam. Mikrofon z GitHub kamery nemůžete dát do kamery SJ Cam.
A na posledním obrázku vidíme poslední rozhraní, které má podobu USB-C, takže typicky jsou to kamery třeba GoPro 5, 6, 7, SJ-Cam, SJ8, Xiaomi J4K+, a mnohé další kamery. My buď použijeme adaptér od výrobce nebo od výrobců třetích stran, nebo se adaptéru vyhneme, použijeme mikrofon, který má přímo zakončení s USB-C koncovkou, takže připojíme přímo do kamery. Naprostou výjimku tvoří kamery GoPro 5, 6, 7, která si softwarově a hardwarově hlídá vstup do své kamery a my tak musíme nutně použít jejich velmi drahý adaptér. Tady se na chviličku zastavím, co na to říká Tvrdý Bob. Za prvé je ta věc strašně neskladná, jo, vypadá to prostě jak kamera, je to skoro velký jak ta kamera, půlka kamery. A teďka si představte, když vy to GoPro do toho dáte, do toho držáku, tohle, teď to máte na helmě, jedno s druhým, a teď to tady zapojíte, tuhle věc, tak vám to z toho takhle čumí ven, takhle. Dokáže mi to někdo vysvětlit jinak, než že to je prostě schválně, aby se to schválně z toho konektoru urvalo, abyste si museli koupit novou kameru od nich? Chápete to? Takhle, jo, a teď to tam zasunu. To prostě, tohle nemá vysvětlení jiný, než že to je prostě marketingový, tak aby to prostě vyrvalo se ven z toho. Jo, takže jak když budu takhle jezdit s kamerou na helmě, tak mi to takhle tam bude čumět. Slyšeli jste vyjádření Tvrdého Boba, já s ním naprosto souhlasím, protože ta neforemná obluda, ten adaptér od GoPro, tak to je prostě šílená věc. Všichni uživatelé GoPro, kteří to musí použít, aby získali externí zvuk, jsou s tím velmi, velmi nespokojeni a kritizují to. Bohužel to nejde obejít. Věřte mi, kdyby to šlo, tak už na to dávno někdo přišel a prostě adaptér za $5 by dal do GoPra a paráda, vyhráno. Ne, opravdu to nejde. Opravdu se to kamera hlídá. Jinak už by to bylo dávno prolomeno. Já mám pro vás takový jeden tip. Právě na tyhle kamery GoPro existuje taková, říká se tomu odborně, klec, buď je z plastu nebo železa, a vy alespoň tam můžete ukotvit ten adaptér, aby se sebou nehýbal, nemrskal se, aby nedošlo zbytečně k poškození kamery toho portu. Protože jinak hrozí, že buď kamera půjde do opravny, nebo si musíte koupit novou. Další předností této klece je, že díky svému spodnímu úchytu ji můžete použít třeba na motorce, na té přilbě nebo kdekoliv jinde. Viděli jsme, že ve většině případů ten adaptér je třeba. Není tomu vyhnutí, musíme ho použít. Ve většině případů. Majitelé kamer Sony, ty se tomu můžou jenom smát. Nějaký adaptéry. Řekněte mi, proč to Sony dělá tak jednoduše a prakticky, že mají jack vstup do kamery a ostatní výrobci ne. Majitelů Sony se týká maximálně tenhle adaptér. Povíme si o něm za chvilku. Proč vlastně jsme mluvili o těch adaptérech? Začal jsem také ze široka činit ty obrázky a tak dále. Adaptéry trpí ohybem. Takže ty drátky, které jsou tam velmi tenké, se časem poškodí. Vy si můžete koupit originál, tohle je třeba originál ISO kamera adaptér, anebo si můžete koupit z třetí strany, eBay, Čína, prostě jakýkoliv výrobce. Já doporučuji koupit si ten originál, byť je dražší, tak je kvalitnější, protože mám zkušenost, že třeba právě adaptéry z Číny fungují anebo nefungují, takže potom si říkáte, sakra, co mám s kamerou, hledáte problém a ten problém vůbec není. Ten adaptér je špatně vyrobený. Radši koupit ten dražší adaptér od toho výrobce. Další věc je, že třeba, samozřejmě teď to asi na kameře nebude vidět, adaptér zase z Číny a tady ta stříbrná věc na konci, přímo ten port, 1,2 mm do strany se hýbe. Jak se vlastně pozná ten poškozený adaptér? Máte jakoby výpadky zvuku, tady je takový kratoučký video, až tam uslyšíte takový škaredý zvuk, tak to je přesně poškozený adaptér. Dalším projevem poškozeného adaptéru je takové jakoby ruchy, šelesty ve videu. Takže právě vidíte ukázku mikrofonu v helmě v akci, projíždíme vesničkou. Takže buď je to poškozený adaptér, anebo je tam poškozený ten port v té kameře, což je horší věc, protože ta oprava buď nepůjde, anebo bude hodně drahá. Já mám pro vás další tip, respektive pro majitele kamer Getup 1 a Getup 2. Společnost Getup nabízí pouze tento adaptér s tím zakončením USB. Oficiálně nemáte možnost použít adaptér a k tomu si dát jakýkoliv váš oblíbený mikrofon. Koukněte se pozorně na ten obrázek, co je dole v textu. Zdá se, že kamera Getup 1 a 2 byla vyrobená jako klon
ke GoPro 4. My jsme vlastně před chvilkou viděli ve videu, že můžete v klidu použít jejich pouzdra, myslím pouzdra od GoPro, a to samé se týká i adaptéru. Takže vyzkoušel jsem to, koupil jsem si adaptéry z Číny, adaptéry na GoPro 4, funguje to perfektně. Až na jeden adaptér, to je ten, ano, tenhle rovný, tak ten prostě nefunguje. Budiš, chyba výrobce, chyba výroby. Zkoušel jsem to s kamarádovou GitHub 2, tam to nefungovalo, možná, kdyby se udělal update firmwareu, že by to pomohlo. Nicméně koukal jsem na diskuzní fóra uživatelů nebo majitelů kamery GitHub a zhruba polovině to fungovalo, polovině ne, takže je tam otázka buď špatně koupeného adaptéru, anebo firmwareu. Oficiální adaptér od výrobce od GoPro jsem neskoušel, takže nemám vyzkoušeno. Mikrofon. Nelekejte se, teorii probereme jenom rychle, symbolicky. Tady vidíme příklad směrové charakteristiky mikrofonu. Nás z toho zajímají jenom dva typy, a to konkrétně všesměrová, kulová charakteristika a kardioidní neboli ledvinová jako zástupce jednosměrového mikrofonu. Já vám ukážu jeden příklad, takový malý srovnání, takový amatérský pokus, ale pro naše účely to naprosto stačí. Zkouška všesměrového mikrofonu 1, 2, 3. Zkouška všesměrového mikrofonu 1, 2, 3. Zkouška všesměrového mikrofonu 1, 2, 3. Zkouška směrového mikrofonu 1, 2, 3. Zkouška směrového mikrofonu 1, 2, 3. Zkouška směrového mikrofonu 1, 2, 3. Viděli jste, jak rychle padá zvuk u toho jednosměrového mikrofonu a jak je jakoby konstantní u toho kulového, u té kulové charakteristiky. Proč jsem vám to vlastně všechno ukazoval? Vhodný malý mikrofon do helmy najdete v kategorii mikrofonů, které jsou označovány jako klopový mikrofon nebo lavalier mikrofon. Právě vidíte na obrazovce a vidíte i všechna další jejich označení. A ty mikrofony jsou opravdu malý a jsou určený především pro zachycení hlasu z velmi malé vzdálenosti. A právě tyto mikrofony jsou vyráběny v charakteristice všesměrová a směrová. Z toho vyplývá, že váš oblíbený karaoke mikrofon nemůžete použít, protože se vám do helmy opravdu nevejde. V jaké kvalitě se vlastně ten mikrofon vyrábí? Tak úplně nejkvalitnější je kondenzátorový mikrofon s vlastním bateriovým napájením. Nicméně, což je potom valná většina těch mikrofonů, je takzvaný elektrotetový mikrofon bez nutnosti dalšího napájení, protože je trvale elektricky nabitý už při výrobě. Tady bych měl asi doplnit informaci, že kamery třeba ISO Extreme anebo Action Pro X7 potřebují aktivně napájený mikrofon, což je třeba na ukázku Audio-Technica ATR 3350. Takže pokud vám u této kamery nejde zvuk, tak potřebujete právě bateriově napájený mikrofon. Mono nebo stereo? To asi záleží čistě na vás, ono v té helmě úplně to stereo nevyužijete. Kvalitní kamery umí zaznamenat přes externí mikrofon i stereo záznam. Proč to nevyužít? Na obrázku právě vidíte vhodné mikrofony, které byste mohli použít ve své helmě a které umožní teda stereo záznam. Před chvilkou jsme si ukazovali ještě malou redukci. Já vám teď ukážu pár obrázků, něco se k tomu povíme. Mikrofony jsou nejčastěji osazeny tímto typem jacku. Pokud si pořídíte ke kameře tento typ mikrofonu, který je primárně určen pro tablety nebo smartfony, budete ještě potřebovat další adaptér redukci, takzvanou TRS na TRS. Typicky je to třeba mikrofon Rode Smart Lav Plus. Tuhle redukci vyrábí řada výrobců a až na výjimky je to řešení funkční. Pozor, nicméně některé mikrofony vaše kamera nemusí podporovat. Měli jsme tu nějaké povídání o mikrofonech, že ten mikrofon je alfa omega celého toho řešení do té helmy. A snažil jsem se to trošku osvětlit, snad jsem tam přinesl nějaké světlo na konec tunelu. Jaký mikrofon pořídit? Mono nebo stereo? Já si myslím, že to je jedno, ale radši doporučuji kvalitní, značkový. Ta výroba je prostě kvalitnější, ten mikrofon díl vydrží, třeba ty ohyby. Raději tu všesměrovou charakteristiku mikrofonu. Vy máte při té instalaci do té helmy už daleko větší možností snímání toho zvuku. Nastává turbulence vzduchu a jde přímo na mikrofon. Pokud helma nemá ten bradový deflektor, tak tam opravdu vzniká velké množství vzduchu. Tady je určitě na místě něco vyrobit nebo koupit nějaké řešení, aby tam nešlo tolik turbulence. Pokud je vaše helma hlučná, vy se v ní neslyšíte, než si pořídíte novou, vyzkoušejte jednu věc. Každá helma, nebo většinou má každá helma před přípravu, má tady takové díry pro handsfree sadu. Sluchátko, mikrofon. Všichni znáte. Vyzkoušel jsem to, dal jsem tam
v podstatě molitan vycpávku, nemoc, musí to být, aby to netlačilo na uši, jinak je to nepříjemné, a pomohlo to asi o 30%, je tižší. Jak je to vlastně s natáčením v dešti? Tahle kapitola si myslím, že v našem vyprávění by neměla chybět a je to nedoporučeno. Většina mikrofonů nemá ochranu proti vodě a to se neplatí pro kameru. Tady vidíte na obrázku, že pokud takhle fyzicky připojíte kabel do kamery, vnikne tam voda a je poškozená. Pokud vás nějakým způsobem osloví kamera Sena 10C Pro, což je v podstatě handsfree komunikátor a kamera v jednom, tak by to pro vás mohlo být nějaké řešení. Věřím, že jste pochopili úvodní animaci, právě si díváme na vnitřek přilby. Myslím, že bych nedával mikrofon přímo na tu vzduchovou ventilaci, která může být zdrojem nějakého hluku. Mikrofon můžete použít v jakékoliv pozici a kam se vám zamane. Vy už víte, jak funguje všesměrový a směrový mikrofon, takže to můžete plně využít. Takovým, dejme tomu, prvním typem montáže mikrofonu je zabalení do textilu. Zkoušejte různé druhy textilu a různé vrstvy textilu. Přikrejte 3M páskou a určitě vyzkoušejte jízdou na motorce, pusťte si zvuk v počítači. Zkuste rovněž takto zabalený mikrofon plně překryt 3M páskou a znova vyzkoušejte jízdou na motorce. Dalším typem je využití molitanu, v tomhle případě houbičky na nádobí. Nehledejte v tom žádná kouzla, triky, čáry, přesně postupujte tak, jak vidíte právě na videu. Přikrejte mikrofon, přilepte ho 3M páskou a určitě vyzkoušejte jízdou na motorce, vyzkoušejte si zvuk, nebo vyzkoušejte plně překrytí 3M páskou a znova vyzkoušejte zvuk. Dalším typem, jak můžeme využít molitan, je, že ten mikrofon schováme dovnitř. On to má totiž jednu výhodu, ten mikrofon se nebude dotýkat helmy, bude jakoby odpružený, bude vevnitř v tom materiálu. Přikrejte 3M páskou a určitě vyzkoušejte jízdou na motorce zvuk. Tuhle pozici už známe. Schovaný mikrofon obalíme izolatérskou páskou a můžeme rychle měnit pozici v helmě. Pro rychlou změnu pozice mikrofonu buď použijte 3M pásku, anebo použijte třeba i sekundové lepidlo. Stačí opravdu jenom kapička, tak abyste to vždycky mohli utrhnout a změnit pozici. Zkoušejte, kombinujte, vidíte vnitřní strukturu materiálu a propustnost vzduchu. Teď přeci ty mikrofony mají na sobě ochranu, mají molitan, protivětrnou ochranu. Ono to nestačí. Tenhle test už dobře znáte a přesně to samé dopadne i s kočičkou, pokud ji nějakým způsobem nepřikryjete. Ať se to nezdá, tak ta kočička má poměrně velký objem, je taková hodně nafouklá a pouští chlupy, což je opravdu nepříjemný. Pokud se jí přesto rozhodnete použít, určitě doporučuji ji nějakým způsobem zakrýt, ať už třeba textilem nebo tím molitanem, tou houbičkou. A já jsem udělal jeden malý pokus. Pořád mám otevření hledí. A právě jsem zjistil, že se mi tohleto řešení, že se mi dotýká nosu, což je docela nepříjemný. Našli jste konečnou pozici mikrofonu? Určitě co nejlépe zalepte, zafixujte, ať už nějakým lepidlem nebo tavnou pistolí. Jde o to, aby se ten mikrofon už vůbec nemohl pohnout. Kabel mikrofonu má různou délku a například Audio-Technica má 6 metrů, takže s tím kablem si opravdu budete muset trošku pohrát a schovejte ho v helmě tak, aby vám žádným způsobem nepřekážel. A takhle by to asi nemělo vůbec vypadat.
Volný konec kabelu mikrofonu, který má zakončení jacku, mini USB nebo USB-C, si nechte tak dlouhý, aby i třeba s adapterem dosáhnul v pořádku ke kameře. Tady je třeba vidět řešení. Mikrofon je přelepený 3M páskou, tady je připojený adaptér. Když kameru nemám, tak si adaptér můžu takhle skovat. Další řešení, tady mám vyvedený mikrofon, tady ho mám skovaný a sem připojuju adaptér. 3M páska. Ačkoliv je to výborný materiál a třeba v téhle helmě s tím nemám absolutně žádný problém, prostě tam drží jak přibitý. Tak třeba kamarád má úplně jinou zkušenost, já ostatně také v jiné helmě, že prostě ta 3M páska nedrží. Nedrží, odchlítne se. Takže tu 3M pásku berte spíš jako dočasné řešení a raději to třeba obějte nějakým bezbarvým lepidlem, aby se to skutečně zafixovalo. Jinak kamarád tady použil k fixaci polohy toho mikrofonu. Tady vidíte konec téhleté svěrky, která je dodávána k většině klopových mikrofonů. Takže to tam zasadil, zaaretoval tu pozici a mikrofon se už nehne. Takže tady je třeba typický příklad, jak se ta 3M páska uvolňuje. Mikrofon, aby se v té helmě nedotýkal nosu. Protože jinak to bude nepříjemný, bude vás to tlačit na konec nosu a bude slyšet dýchání. Když potom máte mikrofon takhle přelepený tou 3M páskou, on je totiž hodně blízko a máte fousy, pratku a dotýká se vám to při tom mluvení té 3M pásky, tak je tam potom takový zvuk, je tam rušení. Další takový tip z praxe pro vaši helmu, až tam budete mít mikrofon a pokud ho nebudete mít vyloženě dobře upevněný, přilepený, opravdu zafixovaný, tak se vám může stát jedna věc. Jak se nosí helma? Asi každý to bere takhle. Prostě jakhle čapnete helmu. Vy to budete vidět. Mám tam mikrofon, nesmím na to šát, tak ji budete nosit z boku nebo za ten řemínek. Ale třeba řeknete, prosím tě, podej mi helmu. Takhle vám ji přinese a řekne, tam jsou nějaký drátky, já jsem ti to asi utrh. Jo, utrh. A vy máte zase co dělat. Já jsem slíbil, že se podíváme i na vyklápěcí přilbu. Tady máme konkrétně LS2. Ta bradová část, ten deflektor je krásně vyřešený. Ten deflektor je tlustý, silný, tady má koženkovou část. Takže v případě, že bychom se rozhodli dát ten mikrofon sem naproti puse, tak tady bude krásně závětří, jako v bavlnce, skutečně krásně chráněný, to je nádhera. Je tady místo, kudy by se dal táhnout drátek, respektive tady mikrofon, takže ten drátek, kde je na konci jack. Tady až za tím mechanismem toho zaklapnutí, takže nedochází k žádnému tady tření, stisku a tak dále, ten kabel by nebyl poškozený. Tady je kámen úrazu, vy byste tady museli vyvrtat dírku, utěsnit nějakým silikonem, pak vede někam ke kameře, takže on by tady musel mít trošku vůli, aby se nepřetrhnul. Druhé řešení je umístit, ten interiér je vyndovací, takže vy máte možnost tu kabeláž tam krásně schovat, umístit mikrofon tady do té výstelky, nebo pokud ji nechcete ničit, tak třetí řešení je ten mikrofon vlastně posadit někam sem. Tady i tady byste měli zabezpečit, aby se nějakým způsobem ten mikrofon nehýbal. Herní sluchátka, máte tam i takovýhle adaptér, je to vlastně tady je jack, tady je mikrofon, dá se to ohybat. Takže buď u sluchátek, nebo se to dá koupit jako externí příslušenství ke kamerám a tak dále. Schovat nějakým stylem, prostě tady si musíte už poradit sami do toho polstrování a tady ho takhle vyvést. Většině lidí ten mikrofon vadí, většinou se také odklápí, aby si mohli tu helmu nandat nebo sundat, pak si ho zase takhle přiklopí. Takže je zase otázka, jak dlouho to vydrží ten ohyb, to tělo, než se ty drátky překroutí. Těžko říci. Pokud byste tady měl velký ruchy od větru, od té turbulence, tak se dá použít jedno řešení. Já jsem to kdysi vyčetl. Rukavice koženková, jemná měkká kůže. Vy na tom prstu, na té rukavici, ustřihnete vršek a uděláte tam dírku malou. Tady to potom navlečete tu kůži, tu koženou, navlečete na mikrofon a tady máte tu dírku, takže ten nápor větru nejde přímo na mikrofon,
a vám ta dírka stačí. Ale jinak to umí na ledě. Máme na to dřeby a na to sadiku s hřebama, několik sad, podle tvrdosti ledů. Pavlíno, tak jeď první, jo? Já neznám cestu. Jo? Tohle je první. A to je konce, jo? Na to, že máš mezi každým kvaltem neutrál. Je to nezvyk, člověk. Je. Nějaký měkký kolo. Jo? To má, ale. My jsme mysleli, že Zdenda přibral, ale... To taky. Ten minibike, to je povnoučatý. Ten minibike, to tu mám jako odstrašující příklad, to je Čína, to se rozpadá pod rukama, pod nohama. Já jsem věděl, že na to nebude hospodář a vlastně většiní ale to je jsou z toho úžasný úrazy z těch minibajků, opravdu. To jsou panoráma, viď? Vlastně jo, zavybavuju si tady věci. Většinou nejvají otevřít to bistro. Teď, že to neotevřeli. Třeba otevřu ještě. Myslím to Stádleckého mostu? Ano, ta se právě ten přivezli odsud. Tak co, chce se vám do toho externí mikrofon do helmy, ať se vám to povede rychle, ať máte krásný zvuk. Mějte se pěkně a díky za sledování.